Dnešní témata. Rodit v 16 je super. Uda s Havlem. Běluha měla chránit ruskou základnu, ale prchla. Do lahví jsem čural, ale natáčení kvůli mě nestálo. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Já nevím, kolik má promile vožrala Kalousek dneska. Ruští poslanci v úterý schválili zákon zakazující propagaci bezdětného životního stylu. Děje se tak na pozadí snah Kremlu o podporu tzv. Tradičních hodnot, jakož i řešení demografické krize umocněné válkou proti Ukrajině. Kampaň za zvýšení porodnosti zahrnuje stigmatizaci potratů či vyzdvihování mateřství v médiích. Příkladem je reality show Mámou v 16. Blíží se oslavy 17. listopadu a Česká televize se tématu věnuje i ve svém obsahu, například dokumentem o prvním českém prezidentu Václavu Havlovi. Podle mediálního experta Vadima Petrova ale bohužel není vysílání vyvážené. Zajímavé by podle něj bylo odvysílat dokument o tom, jak revoluci prožil současný prezident Petr Pavel. To by hezké udělat dokument o tom, co 17. listopadu 1989 dělal náš první prezident, ale i ten poslední, napsal Petrov na svém Facebooku s tím, že na to Česká televize nemá koule. Běluha známá jako Valdimir, o níž se spekulovalo jako o zvířecím agentovi ruských tajných služeb, byla podle vědkyně znalé ruských poměrů spíše trénována k ochraně ruské námořní základny v Arktidě. Z výcviku však jako rebel uprchla a proto se objevila u norských břehů, citovala stanice BBC výzkumnici Olgu Špakovou. Hollywoodský herec Dwayne Johnson, známý pod přezdívkou The Rock, čelí obvinění, že při natáčení akčního snímku Red One opakovaně chodil na plac pozdě a v rámci úspory času ve svém nabitém harmonogramu močil do lahví na vodu. K druhému se herec bez okolku přiznává, prodlevy v natáčení ale rozporuje. Na 15 let poslal americký soud do vězení gardistu Jacka Teixeiru, který se přiznal k vyzrazení utajovaných vojenských dokumentů. Na platformě Discord sdílal informace o Ukrajině či izraelské tajné službě Mossad. 22-letý příslušník letecké složky americké národní gardy přiznal vinu v březnu poté, co uzavřel dohodu s prokurátory. Premiér Petr Fiala vyvolal na českém internetu vlnu reakcí poté, co oznámil, že si telefonoval s Donaldem Trumpem, vítězem amerických prezidentských voleb. Fiala uvedl, že šlo o výborný hovor a těší se na úzkou spolupráci. Lidé si ale utahovali z Fialovy angličtiny a také se tázali, zda se Trumpovi omluvil za chování prezidenta Petra Pavla. Ačkoliv všechna očkovací centra i praktičtí lékaři v Česku měli mít nejpozději v září k dispozici nejnovější typ covidové vakcíny Comirnaty Jn. Jedna podle záznamu ministerstva zdravotnictví dostávali až do začátku listopadu tisíce lidí starší vakcíny. Ty sice proti koronaviru také chrání, ale méně proti novým subvariantám. Ministerstvo nyní tvrdí, že jde pouze o chybu zápisu do systému a očkuje se jen doporučenou variantou. Nástup Donalda Trumpa do úřadu amerického prezidenta může výrazně zasáhnout evropské exportně orientované ekonomiky. Vyšší cla ze strany Spojených států amerických nejvíce ovlivní Irsko, Německo a Itálii, odhaduje nejnovější analýza Euronews Business. Opatření by však samozřejmě negativně pocítili i další země, včetně Česka. Argentinský prezident Javier Milei vládne ekonomice země pevnou rukou. Země, která se ocitala tradičně na chvostu srovnání světových ekonomik, trápila ji chronická ekonomická krize a překotný růst inflace, se pod přísně pravicovými principy malého státu a velké svobody postupně dostává z krize a hlásí již po několikáté nejen klesající inflaci, ale také fiskální přebytek. Javier Milei pokračuje ve své politice radikálních škrtů státních výdajů a podpory podnikání. Začínají probíhat rozhovory mezi Donaldem Trumpem a Javierem Mileim. Že se můžete spolehnout na to, že Argentina udělá Ameriku znovu skvělou, vzkázal do USA Milei. Globalizace se rozrůstá přes celou Českou republiku jako rakovina. Hlavním střetem v současné době je zemi ochránit, uvedl šéf strany pro Jindřich Reichl v pořadu XTV. Spojené státy podle něj z trendu globalismu vystoupily volbou Donalda Trumpa. Zvolení Donalda Trumpa bychom měli vzít jako impuls k tomu, abychom změnili směřování naší země, uvedl Reichl. Pousmál se nad tím, jak premiér Petr Fiala s telefonátem znovu zvolenému americkému prezidentovi Donaldu Trumpovi hned převlékl kabát. O tom, že v Česku přibývá málo mladých lékařů a naopak hodně doktorů odchází do důchodu, se obecně ví. To by se sice už příští rok mohlo díky vládnímu programu z let 2018 až 2019, který zvýšil počet mediků na lékařských fakultách, zlepšit, ale řešit je třeba i další věci. Problém je komplexní, jeho podstatou je kombinace stárnutí populace a rozvoje medicíny, říká profesor Petr Vidimský, předseda Asociace děkanů lékařských fakult ČR a děkan 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Donald Trump dokázal co by zvolený americký prezident znovu překvapit. Své okolí překvapil tak moc, že zuří i část jeho vlastních republikánů tím, koho vybral do dalšího bezpečnostního úřadu.
Řidič se sdíleným vozem dnes v dopoledních hodinách naboural na parkovišti na pražském Strahově 8 zaparkovaných osobních automobilů. Viník nehody z místa následně utekl, policie zadržela podezřelého. Na místě nedošlo k žádnému zranění. Jedním z taháků festivalu Rock for People bude v červnu 2025 kapela Linkin Park. Půjde o jeden z pouhých 4 festivalů v Evropě, na které skupina zamíří s novou zpěvačkou Emily Armstrongovou. Další hvězdou festivalu na letišti v Hradci Králové bude kapela Slipknot. Policie po celé Evropě, včetně České republiky, zadržela 43 lidí kvůli finančním podvodům spojeným s italskou mafií, informoval úřad Evropského veřejného žalobce. Vyšetřovatelé zabavili přes 520 milionů eur, 13,1 miliardy káče. Vesnici Brienz ve švýcarských Alpách čeká preventivní evakuace kvůli hrozbě sesuvu hornin. Obec nařídila obyvatelům odchod do nedělního odpoledne. Úřady zajistily náhradní ubytování pro 90 lidí, mimo domovy by mohly být až 6 měsíců. Podobná situace nastala už loni, kdy vesnici sesuv kamení těsně minul. Europoslanci schválili odklad platnosti unijního nařízení o odlesňování, které má zajistit, že výrobky prodávané v EU nepocházejí z odlesněné půdy kdekoliv na světě. Posunutí platnosti o jeden rok navrhla Evropská komise po kritice ze strany firem i některých členských států. Odklad požadovala také Česká republika. Polícia vyšetruje úmrtie pacienta v košickej nemocnici, zomrel na záchodoch. Muža údajne našli obeseného. Nariadená bola pitva, ktorá učí presnú príčinu. Medvedí masaker pod Taravom. Za rok zastrelili už 92 medveďov, za predošlé 2016. Od začiatku roka bolo podľa ministerstva vnútra pre výskyt medveďa vyhlásených 16 mimoriadnych situácií. Na desítkách pozemků v okolí muničních skladů ve Vrběticích hospodaří jejich majitelé na vlastní nebezpečí. Stále zde totiž mohou být rozházené zbytky munice po explozích před 10 lety. Teď kvůli tomu vznikne skupina složená ze zástupců ministerstev. Po jednání s prezidentem Petrem Pavlem to sdělil ministr vnitra Vít Rakušan. Beskydská obec Hrčava na Frýdecko-Místecku upozorňuje turisty a obyvatele vesnice, aby byli opatrní při pohybu v okolních lesích. Lesní stráž tam totiž spatřila medvěda, je tak pravděpodobné, že se v lokalitě na československo-polském pomezí pohybuje i nadále. Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek se podrobil operaci nádoru prostaty. Uvedl to mluvčí úřadu Ondřej Jakob s tím, že rekonvalescence po zákroku probíhá úspěšně. Válek o svém onemocnění informoval minulý týden. Olomoucká továrna ITEC Berings Czech Republic, dříve Kojo Berings, získala dlouhodobý kontrakt na dodávku ložisek pro italskou automobilku Lamborghini. Ložiska z produkce fabriky budou instalována na hřídeli palivového čerpadla, které je součástí rozvodového systému motoru V8 pro sportovní model Lamborghini Huracan. Až několik tisíc horníků pracujících ilegálně v důlní šachtě uzavřeného dolu v Jihoafrické republice zřejmě trpí nedostatkem jídla, vody a dalších základních potřeb. Místní policie totiž uzavřela vchody sloužící k dopravě zásob do podzemí. Jde o vládní strategii proti nelegální těžbě, kdy se úřady snaží horníky přinutit vyjít na povrch, aby je policie mohla zatknout. Irán plánuje otevřít léčebnu pro ženy, které porušují zákon o hidžábu, což je šátek, kterým si má muslimská žena zakrývat vlasy a dekolt a který ženy v Iránu musí od islámské revoluce z roku 1979 nosit na veřejnosti. Iránské ženy a organizace na ochranu lidských práv vyjádřily nad tímto oznámením rozhořčení. Dvoučlenná hlídka slovenské policie, ve které pracoval i policista obviněný ze zabití bezdomovce, hlášení k případu lhala o použití donucovacích prostředků. Druhý člen hlídky, kterého inspekce po zadržení propustila na svobodu, u policie skončí. Uvedl to policejní prezident Lubomír Solák. Slovenský ministr vnitra Matúš Šutaj Eštok označil za štvanici výzvy, aby byla v případu vyvozena politická odpovědnost. Před ministerstvem spravedlnosti protestovala ve čtvrtek odpoledne stovka zaměstnanců. Vadí jim nízké platy. Za poslední 3 roky odešlo 54% ze 427 zaměstnanců. Na 76% těch, kteří zůstávají a přišli protestovat, zvažuje odchod nebo je o něm už pevně rozhodnuto, prohlásila odborářka Eliška Hronová. Fico a TASK rokovali v Tatrách. Témou byly vzájemné vzťahy, doprava i Ukrajina a Trump. Premiéry Slovenska a Polska mali plánované neformálne stretnutie. Známý youtuber s přezdívkou Starý fotr zhodnotil vyhlášenou českou nemocniční stravu a ke svému překvapení musel uznat, že jídlo je na velmi dobré úrovni. Není to takovej ten nemocniční blivajs, kolikrát v hospodách je to jídlo na horší úrovni, prohlásil youtuber, zatímco si pochutnával na šunkové pěně. Tradičním tancem haka přerušili maorští poslanci čtvrteční zasedání novozélandského parlamentu. Cílem bylo narušit hlasování o návrhu sporného zákona.
Ten má umožnit nový výklad znění 184 let staré úmluvy mezi Brity a původními obyvateli Maory. Italská premiérka Giorgia Meloniová má nového úhlavního nepřítele a není jim nikdo menší než soudní systém. Ten hází klacky pod nohy jejímu programu na přemístění migrantů do táboru v Albánii. Na stranu Meloniové se postavil i miliardář Elon Musk, který se nebál soudce přirovnat k autokratickým vládcům. Českobudějovický soud uložil ve čtvrtek obžalovanému za útok na muže s duhovou vlajkou podmíněný trest. Jedná se o recidivistu, který konflikt na policii nepopřel, ale uvedl, že on na napadeného nezautočil. Před soudem stály i dva mladiství. Incident se stal loni na začátku prosince v centru krajského města. Vojenský soud v Moskvě ve čtvrtek odsoudil k 8 letům vězení Anastasii Berežinskou za kritiku války Ruska proti Ukrajině, za komentáře k dění v okupovaném ukrajinském městě Buča a za výzvy k zabití ruského prezidenta Vladimira Putina. Právě na jeho rozkaz ruská vojska v únoru 2022 vpadla do sousední země a rozpoutala tak nejkrvavější konflikt v Evropě od druhé světové války. V době, kdy se diskutuje o možnosti, že by se Ukrajina mohla uchýlit k jaderným zbraním, pokud zvolený americký prezident Donald Trump zastaví vojenskou pomoc Kyjevu, připomíná server Euromaidan Press slova bývalého šéfa Evropské komise Josého Manuela Barose. Ruský vůdce Putin mu prý tvrdil, že Ukrajina je umělá země vytvořená CIA a Evropskou komisí. Putinovým cílem podle Barose bylo zabránit tomu, aby se Ukrajina stala zemí, dodal při ohlédnutí za událostmi z roku 2014. Evropská agentura pro léčivé přípravky ve čtvrtek částečně schválila velmi očekávaný přípravek pro léčbu Alzheimerovy choroby. Přípravek Leqembi dostal povolení pro pacienty v raných stadiích nemoci. Agentura původně přípravek v červenci nedoporučila. Zpěvák Michal David se kriticky vyjádřil k vládě premiéra Petra Fialy a jejímu přístupu k Ukrajině. Jsme malá zemička a má se tu prvně pomáhat českým lidem, až pak těm ostatním, uvedl zpěvák v rychlé zpovědi YouTubeového kanálu LP Life. Dodal k tomu, že doufá, že znovu zvolený americký prezident Donald Trump, kterého v amerických volbách podporoval, rusko-ukrajinský konflikt vyřeší. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský naznačil, že buď Ukrajina vstoupí do NATO, nebo se vrátí k jaderným zbraním, kterých se vzdala výměnou za ruský slib, že nechá ukrajinské hranice na pokoji. Jakou měl takový slib z 90. let minulého století váhu, je dnes jasné. Pořídí si tedy Ukrajina jadernou bombu? Ukrajinské ministerstvo zahraničí promluvilo. A už se ozývají reakce. Ukrajina nevyvíjí ani nemá v úmyslu získat jaderné zbraně, uvedl na síti X mluvčí ukrajinského ministerstva zahraničí Georgij Tichý v reakci na článek deníku The Times. Ten napsal, že Ukrajina by v případě zastavení americké vojenské pomoci mohla být v řádu měsíců schopna vyrobit jednoduchou jadernou bombu. Odkazoval se přitom na dokument s armádou spojovaného think tanku. Chovatel z Liberecka přicházel o slepice, tak na zloděje nachystal past. Do ní se však chytil mýval. Muž poté začal pátrat, kam by ho mohl umístit, až se dostal na zootábor, kde mají pro chov těchto středně velkých savců původem ze Severní Ameriky výjimku. Pak ho tam přes celou republiku převezl. Nejdřív podezírali zvířata, ale když se začalo ozývat klepání, zavolali policii. V nízkém prostoru pod domem 93-leté Američanky se týdny skrýval cizí nahý muž. A když se na něj přišlo, odmítal vylézt. Policisté museli použít několik dávek slzného plynu a požádat sousedy, aby na zbytek noci odjeli jinam. Mladý recidivista se v Rokycanech několikrát nabídl seniorce, která se pohybuje jen s chodítkem, že jí pomůže vynést nákup do patra. Na nabídku s radostí přijala, ale důvěřovat cizímu člověku se jí nevyplatilo. Z peněženky jí totiž vzal peníze během října a listopadu celkem pětkrát. 27-letý muž skončil opět ve vězení. Ruské filmové studio Mosfilm poskytlo ruské armádě tanky sovětské výroby, které mělo ve svých skladech. Na setkání s prezidentem Vladimirem Putinem to řekl jeho generální ředitel, režisér Keren Šachnazarov. Armáda podle něj dostala přes 20 tanků T-55 a 8 tanků PT-76. To vše v době, kdy má značné ztráty vojenské techniky. Policie odložila případ červencového požáru v bytovém domě v Jičíně, při kterém zemřel muž a další dva lidé utrpěli vážná zranění. Příčinou byl zkrat puškové baterie. Vyšetřovatelé proto případ odložili. Vyšetřovali jej pro podezření z obecného ohrožení z nedbalosti. Řidič nákladního auta pobořil železniční most u Čimelic na Písecku. Snažil se ho podjet s vozem vysokým 3,8 metru, přestože značka upozorňuje na to, že to zvládnou jen vozy do 3,1 metru. Konstrukce je tak poničená, že tam správa železnic bude muset postavit provizorní most. Která je vyčíslená na 16 milionů. Kriminalisté zadrželi muže, který v pátek v pražské Písnici brutálně zaútočil na seniorku v jejím domě. A na vážná zranění zemřela. Recidivista se vydával za kominíka.
Kriminalisté muži sdělili obvinění z trestného činu vražda a podali podnět k návrhu na jeho vzetí do vazby. Olomoucký vrchní soud potvrdil bývalému automobilovému závodníkovi Antonínu Tlusťákovi 5,5 let vězení za daňové úniky v několika společnostech působících v automobilových soutěžích. Dalším třem lidem potvrdil peněžité tresty, dvěma z nich také tresty podmíněné. Vina podle krajského soudu přesáhla 45 milionů korun. Zdravotníkom porastou platy. Prezident Pellegrini podpísal novelu. Vďaka novele zákona porastou platy sestier, záchranárov aj lekárov. Jeden z organizátorů převodu desítek nelegálních migrantů přes české území v době migrační krize skončil nedávno v rukou policie. Pro 36-letého muže z arabských zemí si přišla zásahová jednotka, po převozu do Brna byl obviněn z organizování a umožnění nedovoleného překročení státní hranice. Hrozí mu až 8 let vězení. Britská labouristická vláda chce prosadit nový zákon, který by učinil vedoucí činitele technologických firm zodpovědné za inzerci nelegálních zbraní či příspěvky schvalující násilí spáchané noži na jejich sociálních platformách. Hrozí jim pokuta až 10 000 liber, přibližně 30 000 korun. Londýn chce též zakázat takzvané ninja meče. Komunismus v roce 1989 podle bývalého prezidenta Václava Klause padl, nebyl poražen, už nebyl schopen fungovat. Komunismus se rozpustil. Někteří se považují za vítěze nad komunismem, to nechtějí slyšet, protože je to deheroizuje, řekl Klaus při své přednášce na Vysoké škole ekonomické k 35. výročí začátku sametové revoluce 17. listopadu 1989. Kontrolou emisí automobilů projdou tisíce čoudících vraků. A to brzy skončí. Roky o tom všichni vědí, ale důkazy chyběly, při kontrolách emisí vozidel se podvádí tak, aby automobil, který nesplňuje emisní normy, testem prošel. Teď poprvé existují tvrdá data. Většina aktuálně instalovaných solárních elektráren v Česku se blíží polovině své životnosti. Jejich recyklace je ze zákona povinná. Nejnověji se tímto biznesem začala zabývat česká firma Dekonta, která v halách v průmyslové zóně v Kralupech nad Vltavou zvládne po najetí na plný výkon zpracovat 2000 tun panelů za rok. Trump byl zvolen prezidentem teprve před pár dny, ale od prvního okamžiku pořádně šlape na plyn a dává najevo, co všechno změní. Vedle tvrdého úderu na ilegální migranty se chystá zasáhnout i v americkém školství. Bez servítků. Američtí vyšetřovatelé ve středu požádali federální odvolací soud, aby odložil možné obnovení trestního případu zvoleného prezidenta Donalda Trumpa. Kauza se týká údajného nepovoleného přechovávání utajovaných dokumentů po Trumpovu odchodu z úřadu v lednu 2021. Ukrajinské síly ve středu odrazily snahy ruské armády prolomit obranu u Kupiansku v Charkovské oblasti na severovýchodě Ukrajiny, informoval ukrajinský generální štáb. Projekt Deep State, který je pokládán za blízký ukrajinské armádě, uvedl, že dvě ruské kolony po setmění vjely do města. Někteří z ruských vojáků měli na sobě uniformy připomínající ty ukrajinské armády. Dnes vše, přátelé, přeji hezký den a dejte si pozor na vyřizování ryze soukromých záležitostí. Jo a nezapomeňte na odběr, lajkovací palec nebo sdílet video mezi přátelé. Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Pan minister rád byl předem varován, varoval jsem ho tiskem, je to moje ryzí soukromá záležitost. Pane ministře, velmi dobře víte, pane doktore, tady to vyřizovat nebudem. Vy jste mě napadl zbaběle ze zadu. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Vy jste zbabělec.